Dobrý večer, dámy a pánové, zdravím vás. Vítám vás na dnešním streamu. Vítám i Báru Novákovou. Ty sama sebe nazýváš jako poterologa. To znamená, že rozumíš Harry Potterovi, že jo? No jasně, děkuji za pozvání. A jsi také autorka podcastu Neplecha ukončena. Tak tě ještě jednou vítám. My jsme tady před začátkem úplným, tak si spolu povídali o podcastech. A já jenom Dopovím něco, co jsem chtěl říct tobě, to, že vlastně ten tvůj podcast, myslím, že je super v tom, že vlastně ho děláš pro jako konkrétní cílovou skupinu. Že uh, prostě děláš jednu konkrétní věc, úzce zaměřenou, pro určité konkrétní publikum a myslím si, že takových témat, jako Harry Potter, tak může být jako hafo a spousta, jako, že těch podcastů může být mnohem víc, než je teďka. Rozhodně, myslím si, že to Tady tahle, tahle, jak ty říkáš, úzká cílová fanbase, která, pokud ta fanouškovská základna je dostatečně velká, tak ten potenciál na tom trhu určitě proto je. Mm -hmm. Ať už to je Star Wars, Hra o trůny, Zaklínač, cokoliv. No jasně, no. A dělá někdo podcast o Star Wars? To si myslím, že ne. Já většinou mám docela přehled tady o těch fanouškovských podcastech a vím, že se dělají Přátelé, to je několik podcastů, Pán Prstenů má několik podcastů mm -hmm. a teďka Gilmorky, ještě má slečna. Gilmorový v mm -hmm. vyloženě, je podcast o Gilmorových děvčatech. O Aha, mm. aha. No a on je to dlouhý, že to má šest sérií taky. Je... No to skoro jako Harry Potter, když to člověk <laughs> vezme jeden díl, jeden, vlastně jeden, jeden, jeden díl, jeden díl. Jo. A, to je, a to jsou ty formáty jsou furt podobné, že vlastně ten člověk rozebírá vždycky jednu epizodu třeba nebo nějaký Já se přiznám, díl. že nevím, protože já neposlouchám tady ten typ podcastů, Čistě deformace z povolání, protože jak sama vlastně dělám něco podobného, tak si zaprvé nechci, nechci se inspirovat mm, mm. u lidí na, ve, ve stejném rybníčku, v českém rybníčku. A hlavně já, když poslouchám podcasty sama, tak už chci, aby to bylo něco úplně jiného, abych se oddechla, yeah. aby, aby ta moje práce, já pořád říkám v uvozovkách, ale ona to je práce, aby ta moje práce nebyla práce, ale pořád koníček. Yeah, yeah. No, to mě se stává. Já nemůžu poslouchat podcasty, co jsou podobné s Tanda Show. Hmm. Možná z podobného důvodu já v tu chvíli začnu pracovat. Jo, já já přemýšlím, jsi... jak bych se ptal já, a, a co prostě se dá dělat líp a jinak. A vlastně analyzuju si ten rozhovor. Jo pracovně. Jo. A takže já, když si pouštím podcasty, tak jsou to úplně jako podcasty úplně jiný. Mm -hmm, přesně jinýho tak. Charakteru, no. hm. Já se trošku... potom bojím i toho, že bych se třeba začala srovnávat s tím obsahem, že bych no, si to říkala, strašný, Ty jo, ale tohle to je dobrý, ale to bych taky mohla dělat. A pak by mě lákalo udělat to taky, jenomže to mm. zase nechci, protože to už je kopírování. Takže, <laughs> takže se od toho držím dál, ale vím, že vznikají, to, to se inspirace. ke mně dostává. Nebo inspirace se tomu tak dá mm. říct. Uh, no a který posloucháš podcasty. Teda? Jo, já poslouchám docela dost historických podcastů, u nás z českých třeba Přepište dějiny občas, Pandí královnu, příběh, který se opravdu stal. Jasně. Uh, potom mám ráda, ráda si poslechnu koviho, ať už vlastně mluví o čemkoliv, jakékoliv verzi jeho podcastu. Taky. Takže Linku třeba? Linku jsem poslouchala teďka i, on má nově Lock, tak ano, zkouším log A třeba v angličtině mám ráda Rest, The Rest is History, což je zase historický podcast. A mám ráda podcast o Kormoranu Strajkovi, což je vlastně knižní série Jackie Rowling, která se ale věnuje takovým detektivkám. Mm -hmm. Takže to vlastně je podobné tomu mému obsahu, protože je to stejná autorka rozebírání jejich knížek, ale velmi na téma. Mm -hmm. a no, hele, máme tady některé z tvých fanoušků a hned tady je Jakub, který v Superchatu píše: Zdravím ten hlas, který poslouchám každé pondělí a čtvrtek při cestě do práce. A to už, to už je několikátá zmínka na, na tvůj hlas. Hele, když ti někdo řekne, že třeba u tvých podcastů usíná, potěší tě to nebo tě to jako naštve? Potěší mě to a píšou mi to lidi často, stává se mi to a bude to úplně jako legitimní důvod pro to, proč poslouchat podcasty. Můj bracha usíná u televize, takže si myslím, že podcast je ještě možná trošku lepší varianta. No ale počkej, dítě, strávíš s tím podcastem a ty si někde říkala, že s tím strávíš desítky hodin s tou epizodou. A pak se to někdo pustí do uší a tf, za pět minut spí. Jako. No, ale právě mi dost často lidi píšou, že buď takhle jim celá, ta epizoda vydrží třeba na celý týden, že třeba vždycky slyší 10 minut, pak usnou, další den si pustí a takhle krásně přežijí celý týden uspávání. A nebo mi říkají, že naopak je to ve výsledku neuspí, protože se do toho tak zaposlouchají, že nedokážou usnout, protože, zajímaj, protože zajímá ten obsah. Takže, mm -hmm. Ale pro mě je zásadní, že můj hlas uspává moji dceru, takže mám jednoduché uspávání. Stačí pět minut mluvit a ono usne. <laughs> takže jinak vlastně je mi úplně jedno, kdo mě usíná. Spíš mě to těší. Prosím tě, já jsem dneska přidal do Google uvájí uh, Harry Potter, co na mě jako vyskočí, že lidi nejčastěji mm. zajímá. Jo? A prosím tě, otázka, kterou tam Google má, tak je, proč si Harry Potter nevzal Hermionu? No, protože si vzal Ginny. No ale jako upřímně, uh, přece, čo, já, když si to pamatuju, jsem to čet, tak prostě pro mě byli oni dva pár od začátku. A pak najednou, jako a s Ronem ještě, come on. Já jsem si to třeba myslela na začátku, první, druhá knížka, ale to jsem nad tím ještě za stolik nepřemýšlela, protože já jsem byla fakt docela malá. A od třetí, nebo od čtvrté knížky už je evidentní, že tam ta cílovka je Ron Hermiona, protože tam na plese už jo, Hermiona má prvního ispomno. kluka. Ron je naštvaný, že jo? Najednou zjistí, že je vlastně docela hezká. Ale přece Hermiona Gronovi ani v těch knížkách nesedí. Mně přijde, že se perfektně doplňují. Mně se jako k sobě líbí velmi. Já myslím, že Hermiona by Rona ani nezakopla. jako. Já si myslím právě, že oni se doplňují v tom, že Ron je někdy až trošku moc lehkomyslný, takový uvolněný, nedodržuje tolik ty pravidla. Hermiona naopak je velmi striktní, ale zase až moc. Mm -hmm. Takže já si myslím, že u nich to je to protiklady se přitahují, že vlastně Hermiona Rona trošku uklidní řekne mu, hele, prostě teď máš zkoušky, musíš tam jít, on tam kvůli ní jde a tím on vlastně roste, že má tu její podporu a naopak Hermiona se s Ronem vždycky tak jako trošku uvolní a je taková mm -hmm. víc, ona postupně to je vidět během knih, v první knížce má to pravítko, jak jsem říkala, na zádech a postupně je taková, tak jo, půjdeme do toho, uvaříme mnoho ličný lektvar, to by bez Rona nebyla. Mm -hmm. mm, stejně, jako bych to napsal jinak trošku. Tady Harry s Hermionou by byly hrozně nudní. Vy co by, co by spolu, co, o čem by se bavili? Nevím, o politice třeba. Harry, o politice? <laughs> Uh, tak oni, no, dobře. Uh, tak na tohle se shodneme, že mám jiný názor. <laughs> Ale mě by zajímalo, co, co říkáš na... Uh, toto je poslední díl, že jo, pokud mm -hmm. se nepletu. Na poslední kapitolu posledního dílu, no, no, no. která se jmenuje od 19 let později, 623. A je to uh, přesně takový to, že skončí, uh, skončí vlastně děj Harryho Pottera. Mm. A pak je tady raz, dva, tři, čtyři stránky toho, jak se potkají na nástupišti. Všichni jsou jako veselí, spárovaní. Já když jsem to četl, říkal jsem si, to si mohla Rowlingová odpustit. Víš, co šlo? Tam šlo o to, že ona tady tu kapitolu napsala, já teď nechci kecat kdy, ale někdy v začátcích. Podle mě možná poté, možná ještě předtím, než vyšel první díl někdy v roce 1997 nebo kolem toho, do, do roku 2000. No to ona říkala, že má napsanou poslední kapitolu a že je zavřena v trezoru někde. No. Jo, ona ji napsala takhle a já si myslím, že ji opravdu už potom moc neupravovala a že ona prostě ten děj, ten konec měla stanovený. Ono to jako určitě do určité míry je to dobře, protože díky tomu asi neudělala rozhodnutí, které by jinak udělala. Ona třeba právě říkala, že zvažovala, že by dala dohromady... Uh, Rona a Hermionu, teda Harryho a Hermionu, ano. že o tom v jisté fázi uvažovala, ale že měla takhle napsaný ten konec a že už vlastně od toho jako nechtěla ustupovat. Jo. Takže ona sama má pochyby o tom, jestli to udělala správně. Já si třeba myslím, že mnohem problematičtější tam je to, že spolu zůstali děti, které se poznali ve 12 letech. Co dobu byli kamarádi a pak všichni spolu. Jako, jo, dobře, tak z toho, tomu se říká zlaté a stříbrné trio, že zlaté Heron Hermiona, stříbrné Lenka, nevil a Jenny tak aspoň Lenka a Neville ty nic, aby to nebyly jako... Jo, se vši. mohli taky spárovat. Uh, co? tam se o tom hodně mluvilo a to jsem si třeba já myslela, že se stane, protože mně to přišlo tehdy jako dobrý nápad, jo, ale nebylo Jo, oni jsou oba dva takový lízlí trošku, že? No a jenom, že Rowlingová pak řekla, že, že Neville, jak byl vychovaný tou babičkou, takže je hrozně jakoby konzervativní. Jasně. Jo, ty vestičky. A Lenka je na něj jako až moc ulítlá, že on by ji nedával. Takže... Podívejte se, jak vypadá herec Nevila dneska, no jo. by the way. Hmm. To je taková zajímavost, co my hmm. jako víme. A ten je z nich vypadá nejlíp, že? Ale on byl hezký podle mě už jako dítě. Oni mu, nevím, jestli i ty zuby, ale vycpávali mu rozhodně tváře a jo. myslím si, že měl i zuby dodělaný. Mm -hmm. Takže ono, když si odmyslíte to, že měl takový bocovatý tvářičky a ty zuby a ten na debílka, tak on byl jako, už jako dítě hezký. A každopádně ta poslední kapitola, tak prostě za mě je to takový happy end na silu, no, jakože prostě mě by se líbilo, kdyby to bylo víc dostracená, aby si to ten divák, teda divák, čtenář domyslel hmm. pěkně a... Jako je fakt, že ta poslední kapitola před tou o 19 let později končí skvěle. To je no, jako jasně, ten no. závěr je nádherný. A já, já musím říct, že když jsem to četla poprvé, tak mi to nevadilo. Já jsem k ní neměla žádný výhrady, to si pamatuju. Potom jsem samozřejmě na, na internetech a postupně zachytila tu spoustu výhrad vůči těm jménům těch dětí že jo, a takového. Uh, mě osobně to nějak jako neuráží extra. Mně to vlastně přišlo jako takový hezký detail v době, kdy jsem to dočetla. Mm -hmm. Myslím si, že to bylo trošku nostalgický ze strany J.K. Rowling. Samozřejmě ta jména mohla vymyslet jiná, ale mě to vlastně jako neuráží. Mě to. Souhlasím, že to tam nemuselo být, ale vlastně proč ne? Proč ne? Dobrá. A je tady otázka například od Voziho, Vozi94, který píše, co našla Bára v komnatě nejvyšší potřeby. Jo, já jsem se tam ještě nedostala. <laughs> Takže to je ještě otázka, co tam najdu někdy za dva roky. A co bys našla ty v komnatě nejvyšší potřeby? Co bych tam hledala? Jakoby, jakou komnatu bych hledala? Nebo... Tam vlastně najdeš, co hledáš, že jo? Takže... No, jasně. Tak já jsem, jo, vlastně, já jsem se o tom nedávno Jak by vypadala tvoje Hele, takhle, komnata já jsem potřeby. říkala, že minimálně ti členové brumbálové armády, kteří objevili, že takový prostor vůbec v Bradavicích je, tak já jsem říkala, že jsem si jistá, že tam chodí občas i mimo ty lekce, tam se dějí věci. No jasně, tak je tady ta, ten, ta klasická zápletka, že se tam chodí že pelešit, ale já bych tam třeba chodila jenom si odpočinout od lidí, protože oni jsou na hradě a oni nikdy nejsou sami. Oni jsou že jo, ve společenské místnosti, v ložnici, v jídelně, v učebnách, oni jsou pořád spolu, tam není prostor, aby oni byli někde sami. Mm -hmm. Takže já bych tam čistě si chodila jenom zalézt s nějakou knížkou, chvilku prostě, abych měla klid aby na mě, a možná nějakou pěknou koupelnu. Jo, to, to je, to by je by krása, fajn. že vlastně, když se zeptáš introverta, co v životě nejvíc potřebuje, tak řekneš, že samotu, jako, ale já ti rozumím, já to jako dokážu. Mně se někdy stává, teď na sebe prásknu věc, uh, m, někdy, když mám svoje, svou introvertní chvíli, uh, třeba když je někde hodně lidí, třeba na koncertě nebo tak, tak já jdu na záchod a třeba si čtyři minuty sedím na tom záchodě. Jo, to <laughs> Jo, já to prostě. taky dělám. A no. jenom si tak posedím prostě v tichu a potom zase nastartuju své extrovertní a, a jako jdu mezi lidi se bavit, ale potřebuju by si vydechnout a dobít baterky. Já, já mám třeba hrozně ráda lidi, nejsem vložně jako introvert, že bych zalízala, ale um, mám ráda menší skupiny, kde se dá bavit a já. třeba jakmile se dá na nějakou diskotéku nebo právě koncert, tak já většinou 90% času na té diskotéce strávím s kuřákama venku před tou diskotékou a povídám si, jako jsme seděli u toho stolu v hospodě s pěti lidmi, Že prostě vlastně jak, jakmile je hodně, tak už to na mě moc. No. Ano. To je, a ty kouříš? Ne, já většinou jenom jako stojím s nimi, a to, tom, to musela být hodně opila. <laughs> jako neříkám, že nikdy, ale občas jo, ale většinou jenom spíš jako stojím a povídám si. Já úplně já ti rozumím, to bychom se tam potkali spolu. Jako. A, takže nejvyšší, pot, jo, a chtěl jsem k té komnatě nejvyšší potřeby říct, Nepřijde ti, že Rowlingová vlastně v těch svých knížkách hodně často využívá nějakou formu ex machiny. Jo jo. A, a, že vlastně to ten děj trošku kazí. Když si to člověk rozebere fakt do podrobna, tak spousta těch zápletek je vyřešena tady jako vracení času, tady komnata nejvyšší potřeby. Já jsem o tom dávno. dokonce docela nedávno mluvila, taky v podcastu, jsem tam jako vlastně o tom principu mluvila docela do podrobného, nebudu jmenovat, protože já jsem ho říkala špatně, teď si nevybavím, jak to má být správně, takže to radši zase nebudu říkat, <laughs> ale je to tak, je to hodně často, hmm. je to v podstatě v každém díle se to objeví minimálně jednou, třeba podle mě úplně nejtypičtější je ve čtverce, kdy hry neví, jak má vyřešit druhý úkol a najednou bum, se tam ráno zjeví doby, který má žaberník. Ono to je vysvětleno tím, že jako slyšel Moodyho, který mu to řekl, ale stejně se tam prostě najednou z ničeho nic objeví doby s žaberníkem. Hmm, Takže hmm. děje se to. Ale zase na druhou stranu, ono se to děje skoro v, každý, v každé knížce. Když se na to člověk zaměří, tak jako málo kdo dokáže napsat děj celé knížky, aniž by tam nějaká taková věc nebyla. I v tom Tolkienovi vlastně největší orly. bitvu, tak zvrátí to, že přiletí orly z ničeho že. A něco, takže. Ale to není jediný tam přece ještě jednu tu bitvu, jestli to je stejný v knížkách, tak zvrátí to, že najednou tam přiběhne Gandalf Bílý, že, který vede celou armádu prostě. <laughs> já, ja, ja, vždycky se někdo zjeví, no. No já vím, že se mi, že krásná ex machina bylo, ale to bylo pěkný, byl ten princip toho lektvaru štěstí, hmm. což je vlastně definice ex machiny, protože potom se jim všechno dařilo, ale mně se líbilo, jak ona to rozepsala na toho Rona, že jo. Pěkně. Jo, to bylo moc hezký, no, tady ta psychologická já, hra, já. co mi taky líbilo. No a neříká ne, ne, ne to ale teda jako kriticky, uh, že to není dobře napsané, když ona si musela pomáhat takhle moc tímhle s tím, mm, obezličkou? To je otázka, protože zase bez tady těch berliček bychom neměli věci jako obraceč času, právě Felix Felici. to jsou všechno tady, tady, ten typ berliček. A ono jí to kolikrát tu práci naopak jako dost zkomplikovalo, třeba konkrétně ty obraceče času, to je... No, to dobře, tak obratce času jsem rád, že to zmiňuješ. Vysvětli mi, proč, když Voldemort zabil Lily prostě a stala se ta strašná událost v Godrikově dole, tak Brumbal nevzal dva obraceče času, nebo jeden mu stačil, hmm. nezatočil si párkrát a nezměnil to. Ze dvou důvodů. Za prvé, obraceč času funguje maximálně pět hodin, ten schválený ministerstvem. Oni, ale oni jiné nejsou. Ono, dá, ono se dá cestovat časem pomocí nějaké jako prastaré magie, která je ale velmi nevyspytatelná. Takže to kouzelníci nedělají. A oni tady tuhle tu magii v podstatě uvěznili do obracečů času, Aha. který mají ale jasně stanovený limit, maximálně pět hodin. Právě z toho důvodu, aby nemohli zvrátit nic zásadního. Takže to je jedna věc. Jasně, dá se říct, hele, tak tam Brumbal mohl prostě oni dofrčet. V tý, promiň, oni v té trojce to vraceli jenom o pět hodin. Jo? Myslím, že o tři dokonce. Jenom. O tři jenom. Myslím, že to byly tři otočky. Uhum. Tři otočky budou stočit. To bylo Joda, ale to nevadí. Uh, no, takže to je jedna věc. To by i tak šlo, protože že Brumbal by zatočil pětkrát, to by stihl. Druhá věc je, že ten, jak v hře funguje čas, velmi laicky, je to, že se může stát jenom to, co už se stalo. Ty nemůžeš změnit čas, protože když vlastně Harry zažívá tu scénu poprvé v té trojce, tak ten klofan tam neumře. Tam se stane to, co se potom stane, když on to vidí po druhé. Že, že vlastně Klofan s hmm. ním uteče. Hmm. Tam se stane přesně to stejné. On vlastně vidí sám, on vidí přece toho patrona, který ho vyčaroval on sám, takže on už když to prožívá poprvé, tak to jeho druhé já to nemůže změnit, protože ono už se to děje. Takže on se vlastně může vrátit do minulosti jenom tak, jak to dělá Hermiona, aby prožil ten čas třeba někde jinde, anebo aby udělal něco, co už se vlastně stalo. Takže ty v Hrimpotrovi nezvrátíš. Něco, co už se stalo tím, že se vrátíš v čase. Ale asi tomu nerozumím. No, ono, jako ta teorie jako... cestování časem, já jsem se u toho docela zapotila. jak no. to dávala dohromady. <laughs> Přijde mi, že jsi tam nadělala jako dost časových paradoxů, jako které mohou vznikat. No sas, a jako právě proto. Jako jo, mohly tam vznikat samozřejmě problémy. Je to řešení jednoduché, nebo není to řešení, ale. Dalo by se říct, že by se daly používat ty obrací časy. Častěji. A potom ve čtvrtém díle z ničeho nic, během bitvy, ne? Nebo v pátém díle, V pátém díle, ne? No, bitvy, tak, ups, tak se všechny, všechny obrací no A právě znovu. všechny byly z toho ministerstva, že jo? Já, Takže já, žádný já. jiný nejsou. To je smůla prostě. A je to vyřešený. Hmm. <laughs> a jako to by mě zajímalo, jestli si prostě Rulingová řekla, musím se jich zbavit, aby to se dělo. Jo. Jo, takhle čistě. Jo, ona to, pragmatické... ona to komentovala. Je to tak. Ona vyloženě řekla, ano, prostě tohle nepůjde, to by byl problém, takže hmm. jak rychle je vytvořila, tak rychle je zase hmm. odtvořila. Uh -huh. A tak to je problém s každou časovkou, no. Hmm, jasně, Když no. máš několik dílů, tak vlastně to vyřešila elegantně ve výsledku. Co jo, jako zbavila se toho problému, no. Jo. Uh, dobrá. Tady se ptá... K, uh, Krisa 83. Je podle vás kratiknot třeba poloviční skřet? V sedmém díle je to, myslím, zmíněno. To není podle mě. Kratiknot je kanonicky poloviční skřet, ale několiká ta generace. Rulingová to, tohle z toho komentovala, ptali se jí na to a říkala, že ano, že kratiknot skutečně má v sobě krev skřetu, ale že už to je. Není to jako, že jeho maminka nebo tatínek by byly skřeti, ale třeba nějaká praprababička. Je tady otázka od Rebarbarová buchta, která se ptá, jestli jsi viděla nějaké parodie na Harryho Pottera, například uh, Dano Dřevo, Henry propara a podobně. No, já jsem viděla kdysi dávno takovou tu klasiku, jak tam bylo, jak tam seděli v tom kupé a nějak se bavili. Ale na rozdíl od pára, pána Pařmenů mě to tedy popravdě nechytlo. Ty, nechytlo. Tady tyhle kecací parodie na Harryho Pottera, mě to vždycky šlo takový jako až moc. Ale asi jsem neviděla všechny, třeba jsou některý jo. dobrý. Můžete doporučit. Henry propara dělal můj kamarád do střední. Jo? A je to ten, jak tam se baví v tom kupé? Uh, já si vybavuji jenom nějakou scénu skupé, ale jako, no, takovou tu první, kdy Ron s Harrym se baví. A tě, ale tě, už nevíš, je tam kohor, nebo? To já právě nevím, vůbec, ale pamatuju si, že jsem to viděla a že to bylo docela dobrý, tady ta scéna. Yeah, yeah, yeah. Mm -hmm. Ale já bych uh, teda spíš chtěla znát lidi, co dělali pána pařmenů pár teda. To byla klasika, no. To byla ale tomu mému kamarádovi to neříkej. Dobře, dobře. Nebylo to skvělý. <laughs> Henry pro pro mua, Špička. Uh, uh, pak je tady otázka, uh, Lukáš Jílek se ptá, ahoj Stando. Co říká Bára na nedávno vydanou hru Hogwarts Legacy? Jo. Uh, já takhle, já nehraju hry vůbec, protože mám dva bráchy, starší a dvojče, takže u nás doma byl jeden počítač a dva kluci a jedna holka, takže si dokážete představit, jak často jsem se k němu dostala, nikdy, ale mohla jsem se koukat, takže spoustu her znám, ale já neumím ovládat postavičky. a prostě, když mám někam v počítačové hře jít, tak jdu do zdi takže většinou dám tak pět minut a pak mi to přestane bavit, ale moc ráda se koukám na někoho jiného, když hraje. Takže mám v plánu asi ne úplně na videích, to mě nebaví, mě baví se koukat na někoho vyloženě naživo. Mám kamarádku, která to hraje, takže mám v plánu se k ní někdy přisedat večer a aspoň na část se podívat, abych trošku věděla, o co jde. A pak o tom asi udělám nějakou epizodu. Aha. A to, to je zvláštní, jako to by neláká i přes ten tvůj ovladační handicap si projít ty brdavice? jako zažít se to? O, takhle upřímně, já na to prostě nemám čas. Jo. To je další věc. Já, já pak mám tak nabitý dny, já prostě se snažím tak nějak. Vyžonglovat tu práci plus malé dítě. Takže ve chvíli, kdy já nepracuju, tak se snažím věnovat ten čas dceři. A večer třeba mám hodinku, dvě času, ale to třeba zase chci s partnerem, že se na něco koukat nebo takhle. A věřím tomu, že hrát takovouhle hru je časově náročné. Takže to je další velká věc, proč o, mě to až tak neláká. Mhm. Ale viděla jsem záběry a vím, že jsou na to, že to nemá vlastně nic společného s kánonem, že s Rowlingovou to nějak nesouvisí. Ta hra je čistě výmysl těch autorů. Aha. Ona jakoby... A Rowlingová ani do toho nekybicovala. Ne, ne, způsobem, ne, ne. Mám za to, že ne, mám za to, že tam dostali víceméně volnou ruku. Mm -hmm. Ale co jsem zatím viděla reakce, tak je to hodně věrné. A hodně tam právě dávají detaily i z knih, jako no. různé gobelíny, tapiserie, sochy, sochy různých těch, já nevím, lachlanů mocných a Barnabášů blouznivých. Takže si myslím, že ti tvůrci toho se snažili být co nejvěrnější, jak to jde. Takže mm -hmm. si myslím, že určitě bych to asi doporučila. Takhle čistě z toho, co jsem slyšela. Uh, no, ale ty jsme tady prozradila před vysíláním, že si hrála ty původní staré hry, jo, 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 což tý, jo. málo kdo ví, že vlastně Teďka myslím, že Vojta uh, to hrál na streamu. Uh, to jsou vlastně takové skákačky, kde sbíráš fazole a to jsou staré hry, to je 15 let stará hra. A mělo hmm. to sedm dílů? a... asi jsem nehrála všech jsem sedm, se. ale vím, že třeba první, druhý byla ještě celkem nuda. Třetí se mi podle mě hodně líbil. A čtvrté už nevím, jestli jsem hrála. Tam byly fan že jo? Já vím, se, nebo já vím, díl. že se mi líbil jeden díl, kde Harryho honila obrovská kamená koule. Možná to byla dvojka, ta, ta, možná v tajemné komnatě. Nebo byl to, to dělo. Indiana Jones náhodou? Ne, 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 ne <laughs> fakt. Myslím, že to bylo ve dvojce, v tajemné komnatě. Harry takhle musí utíkat a za ním se valí obrovská kamená koule, tak to mě bavilo. A hlavně tam mě to bavilo, protože tam se ta postavička ovládala právě jako dobře. že. To bylo jednodušší než v ostatních hrách, ten Aha. typ té chůze. Takže to jsem zvládla. A třeba zajímavé je, že do, tady těch, starých, um, do tady těch starých her psala část toho obsahu přímo roulingová. Jo. Mhm. Konkrétně, jak tam jsou vždycky ty žabky, ty, čokolá, ty kartičky k čokoládovým žabkám, tak to všechno je text od, přímo od roulingové. A jsou tam nějaké zajímavé informace? K Hele, kámonu? tam je asi 130 nových postav. A jsou to takový ty jako rollingový vtípky, jako že tam je třeba upír, který umřel, protože byl vegetarián. Tady ten typ humoru, což ona jako hodně hlavně v těch začátcích měla. Takže tam jsou různí třeba, já nevím, trolové nebo čaroděj, který vybuchl, protože udělal nějaké kouzlo v opeře a takový jako zvláštní historky. Uh, uh, ta hra, co jsem pochopil, tak ta má oficiální licenci Warn Bros protože jsou tam písni, je tam hudba z filmu Harryho Pottera, je tam ten vizuál, vyvodej. je tam prostě tohle to písmo a tak, takže to je licencované vyloženě Warner Bros. Uh, no a teďka ale, pokud jsem byl tu, tak uh, Warner Bros. vlastní Disney. Uh, jo. Já nevím. Nechci kecat. Teda, nechci já, já nevím, kecat. já, nevím, já nevím, ale, ale ta moje otázka uh, je vlastně namířená k tomu, proč to točí HBO ve výsledku. Uh, Jestli tam náhodou nedošlo k nějakému uh, předání licence. No, určitě mají částečnou li licenci pro tu TV show. Nemyslím si, že celá licence, ale, ale rozhodně mají teda lic licenci na ten seriál, to už teda teďka víme. Já si myslím, že to má několik důvodů. A jedním z těch zásadnějších bude to, že Rowlingová všechny svoje ostatní knížky, uh, tak jejich tu jakoby seriálovou podobu vydala v koprodukci BBC a HBO. Což je právě věc, proč já se na ten seriál těším, protože ona krom Harryho Pottera napsala tu moji oblíbenou sérii detektivech, Detektive detektivech o Strajkovi. To jsou, každá knížka je třeba takhle tlustá, mm -hmm. fakt nepřeháním, ta jedna já ju ani nevezmu do ruky, jak je těžká. A každá ta kniha má svoji sérii s, seriálovou. Na HBO jsou teďka jenom jedna nebo dvě řady, ale to je Perfektní. To je, na to, jak je to strašně tlustá knížka a ty, se, ty seriály mají každý, myslím, tři díly asi po hodině nebo hodině a půl, tak je to fakt přesná adaptace té knížky. Mm -hmm. Samozřejmě je to jednodušší, nelítejí tam žádní draci, nejsou tam žádní jednorožci, ale je to fakt dobrý. No. To stejný Casual vac Vacancy, což je taková ta knížka, o které se moc nemluví, to je u nás o, prázdné místo, tak ta taky byla sfilmována do seriálové podoby a vím, že jsem to tehdy věděla a že mě to taky neurazilo. Mm -hmm. Takže, Takže to je jedna věc. Důvěřuješ HBO v tomto? Jo, a vlastně uh, u toho strajka je J.K. Rowling v koprodukci. Je exekutivní producentka toho strajka s HBO. To znamená, a tady u Harryho Pottera u té série by měla být taky. Takže já si myslím, že možná ona jako by byla ochotná prodat ty práva na ten seriál právě HBO. Za prvé, protože už nemá nějakou důvěru, možná, kvůli těm ostatním seriálům. A za druhé, protože HBO fakt docela. Um, mám pocit, že když dělá ty adaptace, tak se drží té knižní předlohy. Třeba vím, že u hry o trůny taky tam byl problém, že to nechtěl Martin prodat, si práva, hmm. a že ho tehdy ty režiséři přesvědčili tou znalostí, kterou oni mají a tím, že vlastně mu řekli, že to chtějí jako ctít. Hmm. Ten a, a nakonec to napsali za něj, co? Hele, to, ta část byla nic moc, Nicméně, dokud se drželi vložně knížek, tak to bylo jako fakt dobrý. Mm -hmm. Takže pokud, já třeba mám, já se hrozně, já hrozně doufám, že kdyby se jim to podařilo zadaptovat tak jako hra o trůny, tak by to bylo geniální. Mm -hmm. Takže mm -hmm. já si myslím, že Rowlingová kývla na HBO kvůli tomu. Je, ty, ty máš načteného toho Harryho Pottera, takže znáš délku těch kapitol. Jo. Prostě, No a my se můžeme podívat i na jakoby tloušťku těch knížek, jo. Mm. A prostě jde o to, že jestli oni chcou rozepsat, a pojďme si vzít klidně tu jedničku, to je prostě tenučká knížečka v zásadě, mm. jestli to chcou rozepsat na jednu sérii. jednu sérii, která může mít 8 hodinových dílů, nebo klidně 12, nebo klidně 24, že jo. Tak... Uh, Dejme tomu, hele, raz, dva... Sedmnáct. První sedmnáct, <laughs> druhá má osmnáct. Uh, je ten, na, říkám, na co se chci vlastně zeptat, no, jestli... Je, jestli to, co je napsáno v těch knížkách, je dostatečně nosné... Na to, aby vlastně plus každá minus. Série každá série měla plus minus stejně dílu. No a jako každá kapitola, nebo jedna a půl kapitoly, dvě kapitoly, aby se vešly do jednoho dílu 50 minutového. Hele, to je zajímavý, to už jsi dneska druhý člověk, co se mě na to ptá. Já jsem se nad, předtím nad tím vůbec nezamyslela, ale protože už jsem na to dneska jednou odpovídala, tak mám odpověď. Uh, jasně. Dávalo by smysl, kdyby třeba první dvě knížky byly jedna série a potom zase nějaká z těch plus čapětka měla prostor na dvě série. No, jasně. Uh, Jestli se to stane, nemyslím si, ale podle mě zase ty první knížky jsou poměrně dost zásadní tím, že oni otevírají ten svět. Takže, takže ty ho můžeš představovat tomu divákovi ten svět. Jo, jakože vlastně ta první knížka, ta druhá knížka tam jako, to je docela kopie té první. Druhý díl Myslím, že se většina lidí zhodne, že je v podstatě to stejný jako první díl, akorát ještě děsivější. Mm -hmm. Jo, protože tam jsou pavouci, bazilišci. Ale jinak je to vlastně, i když si půjdeš na strukturu těch kapitol, tak první a druhá knížka mají stejnou strukturu. Tam se dějou stejné věci ve stejných kapitolách. Odez, dobrá Davids, uh, sraz u Hagrida, Hagrid něco pokazil. Jo, závěreční kapitoly. Ale myslím si, že ta první knížka třeba by se neměla zkracovat, protože, nebo měl by jí být dát dostatečný prostor, protože tam jsou ty základy, to, co je, tam se vysvětluje, co je Fanverpál, jak fungují bradavice, tam se můžou krásně ukázat jednotlivé lekce, jak funguje ta škola. Mm -hmm. Takže možná. A oni si můžou i některé věci vlastně z těch jo, knížek z... Měnit... vytahovat do té první. Tím tam můžou si trošku balancovat ten příběh. Hmm. Já si hmm. třeba dokážu představit, že v té, v té první sérii mnohem víc ukážou. Jak fungují právě Bradovice v rámci jakoby, třeba toho studia. Jo? Že jo. Třeba lekce, které jsou potom v jiných dílech a nejsou zásadní, tak přesunou do té první. To, bych, to si myslím, že třeba je věc, která mě by osobně neurazila a mohla by to jako zahustit mm -hmm. tu první knihu trošku. Mně se líbí, že ten seriál vznikne vlastně v tom, že ty první dva filmové díly jsou hodně odlišné od těch následujících. Pokud vím, byla tam i z zásadní změna režiséra, mm. u toho třetího dílu vlastně jde to vidět. Na vizuálu, na všem, to člověk pozná, že už to vlastně není ta pohádka britská. A ty první dva díly uh, mi přijde, že vlastně zastaraly mnohem víc, jak ten třetí a dál. Že když na to koukáš, tak to vlastně vypadá trošičku jako takový v vozovkách levný divadlo. Jako o kvalitě tam... triku jako vůbec se nebudem bavit. Jo? Dneska už to tam vidíme, no. ale já třeba musím říct, že já mám ty dva první díly nejradši v tom filmu. Plus teda, plus teda sedmičku, druhou půlku sedmičky. Ten úplně závěrečný díl, ten si myslím, že byl fakt dobrý. Mhm. Trojka se mi líbí. Ale nejradši mám ty první dva díly, protože ty první dva díly, jak ti herci, tak to prostředí to jsou bradavice, já si je představuju ve spoustě no To věcí. jsou ty Jo, Ty pohádkový no. bradavice. Na mě potom pětka a takhle už jsou hrozně temný. A už je to takový jako moc, hlavně ten vizuál, že ale už to Ale máš takový vkus na, hry, na filmy Harryho Pottera úplně stejný, jako moje babička. Jo, tak super. <laughs> ale, ale víš co, my se třeba totiž, jsme to řešili s partnerem, že my se úplně nezhodneme na většině seriálu. A není to vůbec o ději, ale je to o tom, že já preferuju seriály, které jsou točený na středovou kameru. Takže když tam jsou věci symetricky, když jsou herci takhle pěkně ve středu, když jsou tam takhle hezky stromy v pozadí, on má rád, když je ta kamera třepavá, Jasně. divný úhly, má rád takový ty uh, tóny do modra, noční scény, já mám ráda, když svítí sluníčko, když je to vedné, když jsou všichni takové hezky, hezky, hezky barevní. Takže to je podle mě to třeba, proč se, jako, že, že my, my jako lidi máme každý trošku jiný vkus jo. i na to, co si vybíráme, jenom za ty vizuály. Takže proto se mi možná líbí ty první mm -hmm, díly. Mm -hmm, to dává smysl. No. A i ta sedmička. Uh, Katka P píše: Viděla jsem jen jeden díl Harryho a nečetla jsem žádnou knížku, ale už hodinu vás nadšeně poslouchám. Má Mára doma podepsanou knížku od spisovatelky nebo herce? Já? No, jestli máš podpis doma? Od Nemám. Někoho. Nemám doma podpis od nikoho. Já, ale já se přiznám, že asi kdybych se i. Nebo já jsem jako pár herců viděla v rámci podcastu, ne, s ním jsem se osobně nebavila, ale už jsem zažila pár jakoby, těch filmových herců někde z dálky ale já bych asi ani nebyla člověk, který by takhle přišel pro podpis, popravdě. A teda od Rowlingové nemá podpis skoro nikdo, protože ta podpisy nedává, protože se padělali. Takže ona Mo, pak řekla Možná třeba šlus. pojišťovna její, nebo jo. Pojišťovací <laughs> mají a pojišťovací má podpis. hele, lidi, kteří viděli filmy, nečetli knížky, měli by si ty knížky přečíst, ty mi řekneš, že asi ano. A teďka. Pojďme, jako Neřeknu. Nemo, neřekneš? Ne, to, to mi vkládáš slova do úst. Já si myslím, že pokud si někdo Uh, pokud někdo viděl filmy, líbily se mu bez výhrad nebo neměl žádné otázky na konci, tak vůbec knížky číst nemusí. Rozhodně ne. Bohatě to stačí. Nejsem člověk, co by říkal, když jsi četl knížky, tak nejsi pravý fanoušek Harryho Pottera. Ne, prostě fanoušek může být kdokoliv, komu se to líbí. Pokud ale člověk vidí všechny filmy a na konci ještě pořád má nějaké otázky, třeba mu něco není jasné, tak potom bych doporučila si ty knížky přečíst, protože v těch knížkách ty odpovědi jsou. Co to bylo s tou Rowlingovou a s těma jejíma LGBT výrokama? Hele, u nás v Česku ta kauza není pochopená. To celé vzniklo v podstatě na dvou fórech. Ona je právě extrémní levičák. Který z těchto dílů je za tebe nejhorší? Ona měla strašný problém to napsat, tak aby to dávalo smysl. U jedné kapitoly to málem spálila všechno. Skutečně se dá prodat Harry Potter knížka za 20 tisíc korun. To je totiž hrozně zajímavý. A já mám úplně strašně zajímavý fakt o Ambridgeové. Je tahle ta drobná chybička je dneska vlastně raditní, co jsou konspirační teorie ze světa Harryho Pottera? Já ti řeknu úplně moji nejoblíbenější. To je taková teorie, která se líbila i Rowlingové.